Kapitola 6. Prázdná hvězdička, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co pak to tu mám počítat? Příklady pod sebe, písemné sčítání. Podívám se na Matýska, jak to dělá. Matýsku, spočítej a napiš. Tak, jak to budeš dělat? Čáry, máry, fuk, tuška. Jak budeš pod sebou počítat? Nejdřív 3 a 1. Počítáš ze spoda nahoru. Směrem, jakým ti ukazuje šipka. Ze spoda nahoru. To si musíme pamatovat. Tak jdeme na to. Tak, vezmeme si tušku. A jako Matýsek, tady, podle té šipky, ze spoda nahoru. 3 a 1 rovná se 4. A musím napsat ten výsledek přesně do sloupečku. 3 a 1 rovná se 4. Další příklad. 5 a 1. 5 a 1 rovná se 6. Pěkně do sloupečku. Jako vojáci. Poslední příklad, který si uděláme společně. 3 a 3. 3 a 3 rovná se 6. Zase do sloupečku. Tak, další řádek uděláte sami. Nezapomínejte, počítejte písemné sčítání vždy ze spoda nahoru a výsledky zapisujte pěkně do sloupečku. Tak, puste se do práce.